Kolik mistrů slova, lahodných zvuků hudby i ušlechtilých barev a tvarů už opěvovalo nevyčerpatelnou krásu útulných vesnic, rozšafných rybníků a vážných lesů jižních Čech. K těm, kterým tu rodná hrouda vtiskla do paměti svou mateřskou pečeť a do umné ruky malířský štětec, patří také akademický malíř Jiří Karmazín. Jeho malířský stojan, jakoby do své fortelnosti přímo vyrostlý ze zdejší půdy, stál snad už v každém zákoutí vesničky Laciná i jejího okolí. Jiří Karmazín zná všechny ty pohledy, jejichž inspirativnosti neskušené oko nevěří v každé době. Umí pro umocnění jejich jarní a letní barevnosti využít všech dostupných malířských prostředků, ale zná i zázraky zimy, která svým příkrovem některé barvy skryje a jiné ozřejmí. Jeho posedlost prázdnou plochou našepsovaného plátna v době, kdy jiní hledají teplokamen, není gestem. Až když jej vidíte při prvních rychlých tazích štětce, uvědomíte si, že tenhle člověk nemůže bez malování a opluzujícího dotyku všech smyslů přírody žít. Poslední, jakoby ostýchavé úpravy nového díla v tichu pražského ateliéru jsou spíše umělcovou vzpomínkou, svědomím a díkem za všechno, co dala do vínku i malířského kufříku jednomu z našich nejlepších současných krajinářů, Jiřímu Karmazínovi, rodná zem.